Čusem ze Šuvinka a dneska u Šuvinku zase dalšího Robloxu. Dneska tu máme další pokračování ze School Tycoonu, lidi. Dneska pokračujeme dál a jen by the way na začátek chci říct, že vlastně pokud uslyšíte nějaký trošičku menší nějaký šumění nebo co takový, jo, třeba z větráku a podobně, tak nedivte se, prostě je hrozný vedro, tak jsem jenom zapnutý větrák, jenom prostě na začátek jako menší upozorněníčko. Dneska lidi, dneska budeme prostě pokračovat dál v tom Tycoonu. Můžete si všimnout, že mám už konečně 174 tisíc. Je to celkem cool, prostě jsem tady chvilku čekal, takže jo, máme teda možnost koupit tady tuhletu věc. O, počkejte, že to je prostě upgrader, jednoduše, to je upgrader, parádička, takže z toho získáme prostě všechny ty věci, tak získají větší hodnotu. To je hodně cool, to se mi hodně líbí, takže nice, takže to bychom měli, nice, a za 150 tisíc můžeme koupit nějakou modrou fotokopírku, chápeme se, no prostě za 150 táců, takže mám tady ještě počkat a vydělat těch 50 tisíc hned na ten začátek, aby jsme měli instantně potom více peněz, anebo mám už pokračovat dál. Já si spíš myslím, že bych měl asi prostě chvilku počkat, ne, počkáme si a koupíme tady tu modrou fotokopírku, ať prostě to máme, a na začátek ještě lidi, pokud se vám bude videjko líbit, určitě hoďte like a bude to fakt super, kdyby tady bylo prostě lidi těch 1000 lajků pro tohoto videjko, protože ten Tycoon je fakt epický, hodně se mi líbí, je fakt superový, jako tohle prostě říkám originální Tycoon, protože tady máte spoustu věcí, které prostě neuvidíte v různých jiných dalších Tycoonech, nejde to prostě udělaný ve stylu, já nevím, prostě tady nastahují templatey a dám to tam a je to hotový. Jako byl třeba ten TikTok Tycoon, jak jsme točili smaky, že jo, to bylo prostě shit. Hroznej, tohle je prostě parádička, hrozně se mi to líbí a koukám, že už potřebuju 10 tisíc, ani ne 10 táců, prostě kousíček a už to máme hotový. Jinak mě zajímá, jo, můžeme koupit jednoho studenta, takže koupíme jednoho studenta, máme jich 17 dokonce už, takže to je super. A koukám, co to ještě teda potom můžeme koupit kuchaře do kafetérie, ten nám bude vydělat 15 dolarů, ale jeden stojí 3 tisíce. No, je docela dost, ale těch 15 dolarů je celkem jako cool. Hele, už mám 150, tak to tady rovnou dáme. Laser duplikátor to je. Jak to tady máme dál? Za 250 tisíc můžeme koupit Progress Report Printer. No, tak to potom teda na 100% bude muset ještě šetřit, teda docela prachy, no ale nevadí. Na to si pak ušetříme. Nicméně, teďko to šetřit nebudem, teďko koupíme teda externí volsy a můžeme rovnou asi teda ještě kousek chvilku ušetřit na teda first floor roof, aby jsme teda měli vyřešenou, tyka se ta škola fakt vysoká, aby jsme měli vyřešený teda první patro, protože už fakt jako chci mít to patro vyřešený a aby jsme teda věděli co a jak, kam to, jak to teda jde dál. Teď budou podle mě dvě patra jenom, nebo možná i tři. Myslím si, že budou jenom dvě patra, jako jestli budou tři patra, tak ty krása tohoto bude mít tak pět dílů ještě. Ne, jako, ale už to vidím, že ten Tycoon budeme točit ještě dál, ty krása, no uvidíme, ale 25 táců, super, máme teda tak krásně tohleto tady vyřešený. A za 50 tisíc můžeme koupit druhé patro. Dobře, takže to zatím kupovat nebudem. Jdeme asi momentálně teďko renovovat, nebo renovovat, dodělat tady teda naší školu trošičku, jo, pořešit to tady, ať to tady máme trošičku jako více zalidněné, ať nám vydělávají peníze ty studenti a všechno možný, bude to prostě lepší, no chápem se. Hele, tady koupíme teda externí lampy. Můžeme koupit nějaký dekorace, třeba jako tady nějaký stromeček, jo. A tam taky byl ještě nějaký jako keře, tak to můžeme taky koupit, aby se neřeklo, šup. O, a hned to vypadá líp, ty kráso. Počkej, cože? Home of the... ten moje face tam. Ježišmarja, zde je, že Claim Tycoon, dík, to je moje, hej, co to je? Můžeme koupit potom dokonce i nějaký jako okna, koukám. Jsem si teďko všiml, že žádný okna u nás nejsou, což je nějaký docela dost divný. Tady můžeme koupit za 15 000 dokonce i Playground Path. A můžeme tady dokonce možná i venku ještě něco stavět? Patio base? No tak, ne že ne lidi, ale začínám si fakt rádi myslet, že teda ten Tycoon budeme točit ještě minimálně jeden díl nebo dva. Protože zatím to tak teda vypadá, že ten Tycoon je tak obří, že to prostě ani dávat nebudem. To fakt vypadá hodně dobře. No, můžeme koupit tady samozřejmě okna. Jo, moji ty okna nejsou průhledný, no to je jakože dekorace, že aby to vypadalo. Jo, asi tamhle to vidím, no jasný, jo, tak ok, no tak ty okna máme jako dekoraci, tak to chápu, no. Ok, 25 tisíc lidí mi skupovat nebudeme, tady dáme ještě front teras.
jako přední terasu, to tady jako můžeme koupit a to vypadá cool. A school name, když tak tady můžeme koupit za 15 000, tak teda jenom chvilku ušetříme peníze. Během pár chvilek a máme to, super. Vendeli ho škola. To je cool. OK, takže toto bychom měli. A můžeme teda jít něco řešit tady teda ve škole. Za 2 500 můžeme koupit tyhle ty lokry. Zároveň za 16 je můžeme koupit taky. Za 2 500 koupíme teda další. OK. Další lokry, ale čuž teda to prostě kupujeme všechny ty lokry. Šup, dělej, kup to. Nice, jsou modrý tečko, nice. Za 16 jsou další, dobře, to budou asi červený, předpokládám, nebo něco takového jiného, ale ukážem. Ne, modrý jsou furt. Dobře, počkáme si, dělej, vydělej ty peníze. Tak, koupíme, ne? Dobré, už jsou červený, no já to říkal. Za 16 jsou další, tak počkej, půjdeme tady na druhou stranu, tam budou, tam na 100% bude něco levnějšího. Hele, 2 500, no jo, hele. Door frame, boom, door. A to je všechno, OK, to jsme ani nekoupili minule, se docela divím, že jsme to nekoupili, co to zase zapomněl, no nevadí. 2 500 jsou zelený, 2 500 budou taky zelený, cool. To je hustý, jak to prostě takhle už tady hezky ožívá prostě, víte co, taková ta školní tématika už tady prostě z toho sálá, což je super. A můžeme jít teda asi řešit první věci tady do této učebny, aby jsme jí teda měli konečně nějakou tu učebnu vyřešenou kompletně. Bylo by to super. Labdesk, tady další ještě labdesk za 8 000, takže ten taky koupíme a myslím si, že ta třída bude asi kompletně hotová. Protože co jiného tady chcete ještě jako reálně dělat, jako to by mě celkem jaký zajímalo. Hele, 8 táců, jo, tato třída je komplet hotová, takže super, máme teda asi chemickou třídu hotovou, předpokládám něco takového, doufám v to teda, no. Detention Blackboard, jaj, prostě že, ne že polepšovna, ale poškoláctví tady prostě, jo, ty co budou mít poškoláctví, tak tady prostě budou trčet odpoledne, chápem se, takže tak, ok, počkáme si, vyděláme peníze, dělej, vidějte mi prachy, honem, tak, 6 táců, šup, ještě za 7 táců můžeme koupit, no, půjdeme asi vedle ještě, jo, tam to bude určitě 100% levnější. Rovnou můžeme najmout i ty žáky zase. No, přemýšlím, jestli nenajmeme spíš víc ty učitele, protože oni nám budou dávat 10 dolarů za sekundu. Taky jako dilema, víte co jo? Dobrý, já jsem teďko nakoupil teda nějaký ty učitele, tak uvidíme no. Hele, locker set ještě koupíme, super, a za 16 koupíme druhý locker set a máme teda vlastně všechny tyhle ty lokry hotový, takže super. Půjdeme teda do té tělocvičny. Tělocvičnu jsme minule říkali, že tělocvičná je docela dost drahá, takže se mi to reálně moc kupovat a nic nechtěl, protože kupujete všechno za 10 000. Gym flag, gym poster, ok, nemáme na to peníze už momentálně, což je dost na prd. Co teď je dobrý? 5 táců už máme, dobrý. Hustý, ty jsou hustý. To se mi líbí, basketball tryout. OK, 10 táců, všechno stojí 10 000 lidí, to je to fakt jako drahý jak hovado. Jim Kurt, tak ukaž to. Nice. Toto je pro basketbaly, jestli pro ten basket, chápeme se. Jim bleachers, to je jako co, to budou sedačky? To nebudou sedačky, ne? Nevím, co jsou bleachers. Já, tak jsou tu sedačky, lavičky to jsou, dobře. Za 10 000 můžeme koupit další lavičky a dost by mě zajímalo, kdyby jsme potom teda následně měli i nějakou teda nějaký zápas. Předpokládám, že to asi tady dělat nebudou, ale nevadí. Ale bylo by to super. Hele, tohle můžeme koupit instantně, teda pro učitele, že jo. Další mapa, jasný. A můžeme instantně začít kupovat teda tyhle ty stoly, ať můžeme tady mít zase více těch žáků, že jo. Je škoda, že nemáte prostě nějaký limit na ty učitele, že byste instantně měli třeba limit na učitele jako podle toho, kolik jich jako můžete mít, tak instantně tolik těch učitelů si můžete najmout. Ne, vy máte prostě možnost mít spoustu těch, jo, vidíte to prostě, tady to je fakt strašně moc, jo. Teacher desk, šup, prostě není žádný učitel. Boom, koupím, science desk, další ještě, za 2 500 ještě můžu koupit tohleto, to je ta periodická tabulka prvků, jasný. Za 5 táců ještě můžeme koupit tohleto, dobrý, dekorace a zatím to tady takhle necháme. Zatím to takhle necháme a můžeme jít rovnou dál, tady teď přišel učitel. Jak tam prostě si sednul, ne? Nice. Ok, jdem teda ještě tady do knihovny. Knihovnu jsme ještě teda nepořešili moc.
tadyhle lampy, tady dáme za 15, jsou nějaký první knížky, že jo? Za 10 000 rovnou další knížky, o, už jich jde dost, teda bych se přiznal. Za 7,5 tisíce a za 3,5 tisíce můžeme koupit tady nějaký poustry. A za 7,5 táců nějaký teda desk. No, já čekám, až jsme vydělali ty peníze, jako dobrý, už máme peníze. A teď potřebuji ještě 10 táců a máme vlastně tu celou třídu taky hotovou. Docela jako dobrý, jako docela těch tříd dneska jako děláme dost, teda, co se mi celkem líbí, jako abych se přiznal. Máme to, nice. Tak, máme tu hotovou a máme teda další třídu za sebou, rovnou můžeme jít tomu zase dál. Tady máme principal office, jasně, takže ředitelová kancelář. Nějaký židličky, nějaký stoleček, dobře. Co teď děláte vy, prosím vás? Co to je? Kdo to byl? What the fuck? Trošku nechápu, za 2,5 tisíce všechno tady můžu nějaký dekoračky. Hele, 40 dělej, kup to super, 30 ještě můžu investovat, to je docela jako dost málo peněz, do co investujeme, takže to je fajn. Tak a za 3 000 poslední věc a máme vlastně další prostě místnost hotovou, takže super. Dobrý, alebo to možná bude taky pro takového toho třídního vychovatele, víte co, mám se locker set další. Proč je to tady dvojnásobně prostě, já to nechápu. OK, koukneme se tady do té kafetérie, takže můžeme za 5 táců koupit tady nějaký odpadkáče, to je super. Můžeme koupit za 3 500 plakáty. Koukám za 35 000 nějaký stoly, ty kráso, no. A bufet. Instantně, díky. A tím pádem si už můžeme najmout teda nějakého toho workera za 3 000 z 2. Koupíme 2, 3, 4, nebo já nevím, kolik jich máme koupit, jako jo, to je takový naprd. Jo, hele, max of 4 cafeteria workers, takže máte tady limit. Možná těch učitelů můžete právě najmout víc, ale nevím přesně kolik, takže přesně ty workery jsme měli mohli najmout jenom 4 a to je všechno. To je komplet. Paráda, OK, tak to máme. Máme tady zároveň teda i tyhle stoly, takže lidi si můžou ještě tak potom sednout a něco sníst, což je super. Koupíme teda další ještě ten set za těch 25 tisíc. A já rovnou teda asi i najmu potom teda i ty žáky. A nebo ty učitele. Zatím budeme najímat asi učitele, protože víte co? Z těch učitelů dostáváte 10 dolarů a z žáku 5. Jo, chápem se. Hele, teď to tak necháme, ten třetí zatím dávat nebudem. Dobrý. Kde si můžu dát... takový to, že můžeme do toho dalšího patra, jo, to by mě celkem rádně zajímalo. Musíme asi koupit nejdřív to druhý patro a pak teprve potom teda ty schody, předpokládám. Takže nejdřív teda musíme druhý patro, to je za 50 tisíc. Takže si lidi budeme asi bohužel muset počkat. Lidi, na féra, řeknu vám, že během chviličky, já jsem tady vlastně nic neudělal, jsem tady jen odepsal na Facebooku, tak mám najednou 100 táců. Super, jako paráda, tak rovnou tady koupíme teda to druhý patro a rovnou můžeme koupit i ty volsy nahoře. Jenom by mě teda reálně zajímalo, kde se nám teda postavili ty schody pro to, protože to mi tady teda jako hlavu láme. Jo, tamhle staircase za 50 tisíc. Dalších 50 táců, to jako mám zase jít instantně někomu zase odepisovat nebo něco takového, aby jsem to tady dal, nebo jako jak. Nevím, jak si to jako představujete. Ne, já reálně asi to, já si lidi nakoupím teda další ty žáky, protože potřebujeme fakt jako, aby ty penízky jako trošičku vyrostly. Nepřijde mi, že by to teďko nějak jako extra šlo. Počkej, mám dokonce napsaný, že 3x earnings, nebo to si můžeme zase koupit za další robuxy, yes. Tady prostě furt neustále budou ukazovat, ať si kupuju víc peněz, nebo víc tady těch věcí, to je hrozný. OK, ale 50 táců máme, tak a můžeme vidět instantně až nahoru. Jdeme se teda podívat, jak to tady teda funguje. OK, tady máme teda matiku, dobře, center media case, fair sign, no docela dost toho tady ty kráso je a vypadá to na to, že to bude asi dvoupatrový. Třetí patro podle mě už nahoře nebude. Teda alespoň já v to trošičku jako doufám, jestli tady bude ještě třetí patro, tak mi z toho hrábne. Reálně. Ne, jako ale... Jsem na to fakt zvědavej. Jsem na to fakt zvědavej, jako jak to dopadne dál. Hele, tak začneme teda kupovat nějaký věci, protože potřebujeme to tady teda nějak jako udělat. To druhý patro si necháme, když tak lidi asi na příště, protože to jsem nechtěl dát populate, si chci dát. Protože na to další patro fakt teďko peníze jako dané teda jako asi nemám. Vidím to na to, že koupíme tady teda za tyhle těch
300 nějaký ty žáky. A nebo mohli bychom nakoupit rovnou i ty učitele, protože máme teda limit momentálně jako v pohodě. Tak, 50, pro infinite capacity, ne, nechci mít infinite capacity, chci to mít přesně tak, jak to chci mít já. Dáme si možná i cleanera. Jo, počkej, já nemám kapacitu, já jsem dement. Nevadí, tak jsem se prostě spletl, no, boha. Ok, takže mám teda 57 lidí momentálně teda tady, jo. Staircase 2 za 50, tak to rovnou můžeme koupit. Kup to. Nice. Takže můžete chodit tam i tady. To je super, to se mi celkem líbí. Dobrý, mám teda 14 000, myslím si, že bychom teda mohli rozšířit ještě nějaký tady třídy. O nějaký ty místa, ať máme teda hotový tyhle ty věci hotový. Dobrý, ta kapacita je v pohodě, za 600 všechno. Těch učitelů bude mít teďko víc, než by se jako přálo. Než by bylo jako dobré, co si budem. A uvidíme, no, uvidíme. Já bylo teďko prostě jediné, co musím dělat, tak prostě teďko musím ušetřit těch 250 tisíc. Protože nic jiného mi teďko lidi nezbývá, chápeme se, 250 tisíc na to, abychom tady měli nějaký progress report printer. A uvidíme, co se nám potom teda dál instantně teda jako tady objeví, no. Jako já doufám v to, že to není tohoto komplet, ještě se nám tady snad něco objeví. A třeba možná i nahoře bude nějaká ještě věc, která by nám mohla vydělávat peníze. To by mě reálně ještě zajímalo, to ještě dneska si podíváme. Jestli tady náhodou nahoře nebude ještě nějaká místnost, která by instantně tam nám dávala prostě peníze. Bylo by to super, ale předpokládám, že asi ne. Hele, art classroom, storage room, lab classroom, texting classroom, matika, tamhle je teacher lounge, takže to je pro učitele, jasně. Jako, asi ne, no. Asi ne, no, takže nic, bohužel co se dá dělat, takže bohužel budu muset nějak potom přežít tam s tím a budu muset vydělat těch 250 tisíc, no uvidíme, bude to zajímavý. To bude lidi asi všechno z tohohle videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like, uvidíme se u dalšího pokračování z tohohle tycoonu někdy příště a zatím se mějte, zatím, čus.